Dobrý den, vážení diváci. Jmenuji se Dalibor Grůza a narodil jsem se v roce 1973 v Hustopečích u Brna. Absolvoval jsem matematické gymnázium v Brně a právnickou fakultu Univerzity Karlovy v Praze, kde jsem rovněž absolvoval postgraduální doktorandské studium. V současnosti vedu advokátní praxi v Hustopečích u Brna. I ve volných chvílích se věnuji právu a zajímám se o filozofii. Od roku 2004 jsem ovolakto vegetariánem, výjima mého jedení zvířat, která nebyla úmyslně zabita žádným člověkem. Blízké je mi frutariánství. Mám za přítele a svěřeného psa, který se jmenuje Good, čili dobrý, kterého se snažím krmit podle zásady působení co možná nejméně smrti a bolesti. Dále mám útulek pro brojlery, ve kterém chovám v současnosti cirka 42 brojlerů. Bližší informace o těchto chovech se můžete dozvědět v mé knize Filozofie rovnováhy. Ve svém díle navazuji mimo jiné na dílo prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Proto mě potěšila možnost koupit domu, ve kterém Masaryk v letech 1861 až 1863 jako student bydlel. V roce 2009 jsem vydal knihu Filozofie rovnováhy, s jejími základními myšlenkami vás chci seznámit v tomto filmu. Filozofie rovnováhy upravuje Darwinovu teorii evoluce přírody tak, jak je vykládána současnou exaktní přírodovědou. Kromě toho se zabývá úlohou milosrdnosti z hlediska evoluce přírody. Nejdříve je třeba zmínit stanovisko současné přírodovědy k evoluci přírody slovy evolučního biologa a katolického kněze Marka Orkováchy, který je mimo jiné přednostou Ústavu lékařské etiky na 3. lékařské fakultě Univerzity Karlovy. Podle Marka Orkováchy lze Darwinovu teorii, která vlastně představuje v dějinách exaktní vědy nejúspěšnější teorii evoluce přírody, popsat následovně. Je velký rozdíl mezi evolucí přírody a darwinismem, říká mimo jiné Vácha a pokračuje. Darwinismus je jeden z pokusů interpretovat evoluci přírody. Evoluce je zřejmý fakt, tedy jev, který v přírodě pozorujeme. Jinou interpretaci evoluce nabízí například teorie ortogeneze, neutrální teorie evoluce či lamarkismus. Spor o existenci evoluce, to jest, že druhy se v přírodě v průběhu času mění, se dnes považuje v exaktní přírodovědě již za vyřešený a toto řešení zajisté. Marek Vácha dále říká, že podle Darwina se všichni sourozenci od sebe liší. Ze sourozenců v přírodě málo který přežije. Rodičovský pár má totiž větší kapacitu pro rozmnožování, než jsou schopni přežít. Například dub produkuje stovky žaludů. Rybamník milion jiker na kilogram živé váhy. Síkorky mají 8 až 10 mláďat ročně. Přesto nemáme pocit, že by v přírodě narůstal počet dubů, ryb či síkorek. Je tomu tak, protože zdroje přírody jsou omezené. Reprodukční úspěch není úplně náhodný, ale závisí na rozdílech mezi sourozenci. Například králík, který má ostřejší zrak, včas uvidí nepřítele, králík, který má silné nohy, včas uteče před liškou nebo se schová před jestřábem. Může mít hustší srst, tedy přežije zimu, nebo může mít lepší imunitní systém a bude tak lépe vzdorovat nemocem. Přežijí tedy ti nejschopnější. Darwinovi pomohl takzvaný umělý výběr, kdy člověk uměle šlechtí zvířata a rostliny a tím dělá zřejmě totéž, co příroda. Vácha také říká, že šlechtitel vybírá z vrhu psích mláďat ty, která se mu líbí nejvíc. Nechává je skřížit mezi sebou, tak dál, dál a dál, a najednou tu máme z původního vlka vyšlechtěného jezevčíka na jedné straně nebo například vyšlechtěného bernardína na straně druhé. Darwin si uvědomil, že v přírodě sice není ten moudrý šlechtitel, ale příroda sama. Že je v ní zima, jsou v ní predátoři, jsou v ní bakterie způsobující nemoci a podobně.
Zřejmě funguje jako jakýsi šlechtitel. Příroda tedy sama o sobě může zřejmě vyšlechtit nové druhy organismů, třeba i člověka. Tyto úvahy představují Darwinovu teorii. Marek Orko-Vácha poté nakonec dochází k závěru, že na této Darwinově teorii není nic, co by dokazovalo existenci Boha, ale také nic, co by dokazovalo jeho neexistenci. Nyní k evoluční teorii přírody dle mé filozofie rovnováhy. Já sám spíše věřím Boha, než v něho nevěřím. Proto se snažím dokázat, že evoluce přírody není nemilosrdná, nýbrž, že je spíše milosrdná. Evoluční teorie dle filozofie rovnováhy neodsuzuje evoluční teorii dle Darwina o přirozeném výběru nejsilnějších živých jedinců a jejich evoluční úspěšnosti jako celek, nýbrž ji pouze doplňuje. Darwinovu evoluční teorii doplňuje filozofie rovnováhy tvrzením, že schopnosti, respektive evoluční úspěšnost živého jedince, jsou z větší části založeny na jeho milosrdnosti. Zde definované jako působení co možná nejméně smrti a bolesti tímto živým jedincem a jeho předky. Tedy jako rozdíl vzniklý odečtením množství smrti a bolesti živých tvorů, způsobené živým jedincem a jeho předky, od množství jimi zachráněných životů a zbavení bolesti jakýchkoliv živých tvorů. Tedy například lidí, ale stejně tak i zvířat, hmyzu, rostlin, hub, živých buněk, bakterií, virů a podobně. Jednodušeji lze říci, že z hlediska takto definované milosrdnosti není rozhodující jenom množství tohoto zla, způsobeného živým jedincem a jeho předky. Ale rozhodující je rozdíl mezi jimi způsobeným tímto dobrem a jimi způsobeným tímto zlem. Toto by mělo být důsledkem hypotézy filozofie rovnováhy o schopnosti všech mikroorganismů rozeznat v jiných mikroorganismech přítele či nepřítele. Podle filozofie rovnováhy jsou živé mikroorganismy, zejména živé buňky, schopny rozeznat a zapamatovat si, zda je chráníme, zejména krmíme, nebo zda je zabijíme. Tedy i tyto živé mikroorganismy jsou schopny podle filozofie rovnováhy základní myšlenkové, duševní úvahy rozlišovat a zapamatovat si přítele a nepřítele. Dalo by se říci, že mají duši v náboženském slova smyslu. K nepřátelskému živému mikroorganismu se pak nejen tyto živé mikroorganismy, ale také i jejich blízké či příbuzné živé mikroorganismy chovají nepřátelsky, respektive jej požírají, což se v našem makrosvětě zřejmě projeví jako spor, hádka, nemoc, bolest, válka, zranění, neštěstí, neúspěch, smrt a podobně. K přátelskému živému mikroorganismu se potom podle filozofie rovnováhy tyto živé mikroorganismy chovají rovněž přátelsky, respektive jej nepožírají. A požírají ty živé mikroorganismy, které by jej chtěli sežrat. Přátelské chování mikroorganismů se v makrosvětě projeví buď jako klidný a dlouhý život můj a mých potomků, nebo jako řada přátel a spolubojovníků, kteří jsou za nás ochotni se obětovat a bojovat. Milosrdnost stravy byla zřejmě hlavní příčinou evolučního skoku ze společného předka člověka a primátů k předchůdcům člověka, jako je Australopithecus, jehož strava se zřejmě skládala pouze z rostlinných plodů a semen, a Homo habilis, člověk zručný, který byl zásadně bíložravcem a mrchožroutem a jedl zřejmě také hmyz. Přechod k porážené, respektive lovené zvířecí potravě, byl zřejmě hlavní příčinou zpomalení evoluce u člověka dělného, Homo ergaster, u nějž se evoluce nadlouho zastavila. Přechod na nemilosrdnou potravu u předchůdce dnešního člověka Homo ergaster tak mělo zřejmě nedozírné neblahé následky pro budoucnost člověka v podobě válek, nemocí a podobně. A zejména pak způsobilo nedozírné utrpení nejen zvířat. Druhým příkladem přátelského chování mikroorganismů může být evoluční úspěch Stalina, který nechal zabít mnoho dospělých mužů, svých skutečných i domnělých nepřátel. Ale nezabíjel, na rozdíl od Hitlera, organizovaně masově ženy a děti. Hitler zhruba od roku 1941 masově zabíjel zejména židovské a romské ženy a děti,
což je nejhorší možné zlo v našem světě, protože zde jde o působení největší možné smrti a bolesti. Třetím příkladem přátelského chování mikroorganismů může být sám Hitler a jeho evoluční, respektive válečný úspěch do roku 1941. Neboť v nacistickém Německu byla učiněna řada pozitivních kroků v oblasti ochrany zvířat. Byly zde radikálně omezeny pokusy na zvířatech. 24. listopadu 1933 to byl zákon o ochraně zvířat. Tierschutzgesetz. Krátce předtím, než byl představen Tierschutzgesetz, byla nejdříve zakázána vivisekce jako taková, později byla omezena. Výzkumy na zvířatech byly totiž viděny jako součást takzvané židovské vědy. 3. července 1934 to byl zákon o zákazu lovu, Reichsjagdgesetz. 1. července 1935 komplexní zákon na ochranu životního prostředí, Naturschutzgesetz. 13. listopadu 1937 zákon upravující přepravu zvířat autem. A dne 8. září 1938 podobný zákon vztahující se na zacházení se zvířaty při přepravě vlaky. Příkladem opačného, čili převažujícího nepřátelského chování mikroorganismů může být evoluční neúspěšnost Hitlera po roce 1941, kdy v nacistickém Německu docházelo k masovému organizovanému vraždění Židů a Romů, včetně židovských a romských žen a dokonce i dětí. Pokusy na zvířatech byly nahrazovány pokusy na Židech a Romech, včetně jejich dětí. Stejným účelům pak sloužili i váleční zajatci. Všechny tyto vraždy nesporně převážily evoluční prospěch z ochrany zvířat v nacistickém Německu a zřejmě i na německém okupovaném území. Přírodovědné prokázání schopnosti živých mikroorganismů rozeznat a zapamatovat si přítele a nepřítele by nebylo vyvrácením náboženství, ať již židovského, křesťanského nebo jiných. Ale ukázalo by nám, proč se vyplatí být dobrý. To je působit co možná nejméně smrti a bolesti. A jak příroda, případně Bůh, prostřednictvím této přírody trestá zlo, to je zbytečnou smrt a bolest, a odměňuje dobro, tedy nepůsobení a zabraňování zbytečné smrti a bolesti živým jedincem. Ve prospěch existence Boha by pak svědčila úvaha, že někdo zřejmě musel stvořit přírodu jako spravedlivou soustavu, která zřejmě samočinně trestá výše uvedené zlo a současně také automaticky odměňuje výše uvedené dobro. Zároveň by přírodovědný důkaz schopnosti živých mikroorganismů rozeznat a zapamatovat si přítele i nepřítele zakotvilo podle filozofie rovnováhy etiku jako prospěšnost konání výše uvedeného dobra a nekonání výše uvedeného zla v zákonitostech a silách přírody, které předurčují odměnu takového dobrého a trest takového zlého jedince. Nebylo by potřeba upevňovat etiku v Bohu, osobním přesvědčení, víře a podobně. Ale bylo by ji možno pevně zakotvit v přírodně zákonitém osobním prospěchu v životě jedince. Na základě své exaktní vědecké hypotézy o milosrdnosti evoluce přírody jsem předložil návrh zákona o porážkové dani. Cílem zákona o porážkové dani je zdanit a tím pádem omezit zbytečné porážky zvířat, potažmo utrpení zvířat z této porážky. Problém je v tom, že jsou tato zvířata porážena zásadně v útlém věku poté, co zažila ve svém krátkém životě pouze výkrm za účelem této porážky, často za velmi nemilosrdných podmínek. Zákon o porážkové dani počítá s vyloučením této porážkové daně, mimo jiné, ze sociálních a zdravotních důvodů. Podrobnosti upravuje tento návrh zákona, včetně pravidel o použití vybraných prostředků z této daně na podporu zemědělců, spojenou s přechodem na jiný, milosrdnější způsob zemědělské velkovýroby. A dále pak zákon počítá s použitím těchto finančních prostředků na sociální veřejně prospěšné účely, aby jednoduše peníze za smrt byly použity pro záchranu života. V případě tohoto zákona o porážkové dani existují z hlediska dříve uvedené evoluční hypotézy o přátelství a nepřátelství mikroorganismů dvě největší rizika.
Za prvé je to riziko příliš vysoké sazby porážkové daně a s tím spojené riziko nuceného snížení množství chovaných hospodářských zvířat. Za druhé je to riziko příliš nízké sazby porážkové daně dostatečně nepodněcující a nezohledňující postupný přechod všech živých tvorů na stále milosrdnější způsob stravy a tím pádem i jejich života, jak to předpokládá tato hypotéza o milosrdnosti evoluce přírody. Řešením těchto rizik je rovněž to, že předmětem zdanění předloženého zákona o porážkové dani nebudou zvířata, která nebyla zabita žádným člověkem úmyslně, a tedy umřou zásadně na stáří. Takováto mrtvá zvířata by mohla být pod zdravotním dohledem a při dodržování platných zákonů proti týrání zvířat ve velkém produkována zemědělskou velkovýrobou. Tedy jako potrava pro člověkem chovaná masožravá zvířata, případně i pro lidi, kteří případně nevydrží bez masa a rozhodnou se z etických nebo finančních důvodů pro takovou stravu. Tímto zákonem dojde k vyvážení zájmů masožravců a býložravců, aniž bychom nutili masožravce k úplnému přechodu na vegetariánskou stravu. V případě zákona o porážkové dani se podle filozofie rovnováhy jedná o zákon, který kdyby platil, tak by byl schopen sám o sobě změnit zásadně naši společnost k lepšímu. Tudíž by nebylo potřeba spoléhat na nějakého nadaného politika spasitele, který by nás zachránil a provedl nás stávající krizí zadlužené západní demokratické civilizace. Obdobný zákon platil i za první Československé republiky. Proto naděje, podle filozofie rovnováhy, na záchranu před ekonomickou krizí by neměly směřovat na konkrétní politiky, ale pouze v přijetí tohoto zákona. Hlavní politickou překážkou každého pokusu o zdokonalení západní demokracie je podle filozofie rovnováhy nedokonalá morálka lidí. Je běžnou praxí, že se totiž různí prospěcháři připojí k milosrdnému člověku, který se chce prosadit v politice, a pak ho dříve nebo později zcela zdiskreditují. Předložený návrh zákona o porážkové dani vychází z dříve uvedené hypotézy milosrdnosti evoluce, tedy z toho, že je zde předpoklad, aby na základě tohoto zákona došlo v důsledku dříve zmíněného přátelství tímto zákonem zachráněných mikroorganismů ke změně morálky těchto prospěchářů dříve, než se jim podaří myšlenku porážkové daně zcela zdiskreditovat. V současnosti jsme už měli možnost uvědomit si, že západní demokracie v dnešní podobě představuje slepou uličku, protože mnoho chudých v ní hlasuje pro politiky, kteří jim zajistí možnost zneužít vysoké sociální dávky, aniž by pro jejich získání museli vyvinout patřičné pracovní úsilí. A velmi mnoho bohatých v ní hlasuje pro politiky, kteří zakrývají jejich krádeže majetku, ať již v podobě korupce, neplacení daně, či rovnou tunelování státních či soukromých peněz. V neposlední řadě bude zřejmě čím dál častěji docházet ke společenským nepokojům, a to buď z iniciativy těchto bohatých lidí, nebo ze strany poctivých chudých, kteří doplatí na omezení sociálních dávek z důvodu jejich zneužívání výše uvedenými podvodníky. Toto nemorální chování může fungovat jen po dobu, pokud je to demokratický stát schopen ufinancovat. Největší ekonomiky světa, tedy skupina G7, doplněná Ruskem, Brazílií, Indií a Čínou, musí v letošním roce splatit astronomické dluhy ve výši 7,6 bilionu dolarů, tedy 152 bilionů korun, jak uvedla agentura Bloomberg. Státy toto rozkrádání majetku financují především z půjček od cizích států, například prostřednictvím Číny, která má údajně nejvyšší devizové rezervy v eurech a dolarech. Nebo projídáním majetku uloženého jeho občany v tuzemských bankách. Například bankovní investice z majetku uloženého občany v bankách podle práva Evropské unie může představovat nákup státních dluhopisů členských států údajně až do výše 75% tohoto majetku. Problémem dle filozofie rovnováhy nejsou ani tak špatné zákony, které dovolují výše uvedené nemorální chování. Nelze věřit, že něco zastávající situace změní údajně přísnější plánovaný dohled nad rozpočtem států Evropské unie,
nebo že se za stávající situace podaří snížit zadlužování České republiky a států Evropské unie jakoukoliv demokratickou politickou stranou. Každý zákon je totiž jen cár papíru, který musí být především podepřen morálkou lidí, ochotných jej dodržovat. Máme sice v České republice platné poměrně přísné zákony proti korupci, tunelování, neplacení daní či zneužívání sociálních dávek, ale nemáme morálku lidí, kteří by je dodržovali. Předpokládaná budoucí řešení tohoto nemorálního chování vidí filozofie rovnováhy teoreticky dvě. Za prvé je to diktatura či totalita, která rozdělí obyvatele na ty bezprávné, kteří budou pouze platit dluhy, aniž by měli jakákoliv práva, a na ty, kteří budou mít práva a nebudou muset platit dluhy. Tady jde o známý Marxův třídní boj. Buď tuto válku vyhrají chudí a zotročí bohaté, což jsou dobře známé nevydařené pokusy o zavedení komunismu. Nebo za druhé, což je dnes zřejmě pravděpodobnější vývoj, tuto válku vyhrají bohatí a zotročí chudé. Což je dobře známý fašismus, či nacismus, či nesociální kapitalismus. Druhé řešení výše uvedeného nemorálního chování obyvatel západních demokratických států podle filozofie rovnováhy představuje změna morálky obyvatel sociálního demokratického státu. Totiž, aby velmi mnoho chudých nežilo ze zneužívání bezpracných sociálních dávek a na druhé straně velmi mnoho bohatých, aby neokrádalo stát. Tuto změnu morálky může podle filozofie rovnováhy přivodit předložený zákon o porážkové dani z jednoho prostého důvodu. Jestliže se chováme takto nemilosrdně k jiným živým tvorům, jak se potom máme chovat milosrdně k sobě navzájem? Podle filozofie rovnováhy neexistují dvě neprodyšně oddělené morálky. Mezilidská morálka a morálka k ostatním živým tvorům. Existuje totiž jediná univerzální morálka platná pro všechny živé tvory. Jestli zákon o porážkové dani může zabránit výše uvedenému nemorálnímu chování lidí, které podle filozofie rovnováhy v dohledné době nutně směřuje k zásadní ekonomické krizi a pádu západní demokracie, není jisté. Ale lze předpokládat, že tento navržený záchranný prostředek s narůstající krizí dříve nebo později někdo vyzkouší. Na závěr bych chtěl stručně shrnout svou filozofii rovnováhy. Podle mé dosavadní životní zkušenosti jedinou nejrozumnější jistotou, že všichni živí tvorové ve skutečnosti chtějí žít ve světě, kde se budou mít všichni rádi. A proto je každý povinen působit co možná nejméně smrti a bolesti. Vše ostatní jsou pouhé mé spekulace. To platí o celé mé filozofii rovnováhy. Samozřejmou pravdou je pak podle mne výrok, kdo ze všeho nejvíc chce vlastními silami co nejdříve dosáhnout světa, kde by se všichni měli rádi, tedy dosáhnout ráje pro všechno živé, měl by působit co možná nejméně smrti a bolesti, zejména všech živých tvorů. Rozhodnout podle filozofie rovnováhy, jestli je spravedlivější, aby zemřelo stejně milosrdné zvíře nebo stejně milosrdný člověk, představuje nekonečně složitý problém, který může vyřešit jen příroda, popřípadně Bůh prostřednictvím této přírody. Naši potomci by pak měli pokračovat v našem vychovávání, to jest evoluci všech živých, často nesvéprávných tvorů, jako například zvířat, k stále dokonalejšímu plnění jejich povinnosti působit co možná nejméně smrti a bolesti. Filozofie rovnováhy již není k dispozici v tištěné podobě, ale vše je k dispozici zdarma na internetu jako copyleft, tedy pod stejnou autorskou licencí, jako má například internetová encyklopedie Wikipedie. V rámci jejího vcelku rozsáhlejšího obsahu jsem dále spekuloval o výše uvedené naší nejrozumnější jistotě, čili nutném předpokladu mé filozofie rovnováhy. Respektive pokusil jsem se ho promítnout z hlediska současného stavu vědy nejrůznějších exaktních přírodovědních a společenských vědních oborů. Tyto spekulace však nejsou nutným předpokladem filozofie rovnováhy. Do plného potvrzení či vyvrácení této nejrozumnější jistoty
bude nutné se změnou aktuálního stavu exaktní vědy vždy nutno změnit její vědecké promítnutí, případně upřesnit tuto zjednodušenou definici lásky. Následují písemná vyjádření odborníků, přírodovědců. Scénář je velmi propracovaný a je vidět, že máte věci promyšleny. Ale nemyslím, že by bylo možné dokázat, že bakterie jsou přátelské nebo nepřátelské. Mám za to, možná se mýlím, že v přírodě věci jako přátelství a nepřátelství na úrovni mikroorganismů neexistují. Jinak řečeno, myslím, že příroda nevynalezla morálku. Málo naplat i u vyšších organismů je zabíjení principem hry. Dle veterinárního lékaře Jiřího Kunce z veterinární kliniky Hustopeče, který také dozoruje dále uvedený přírodovědný pokus, je současné stanovisko exaktní přírodovědy k otázce. Zdali buňka těla, respektive její příbuzné buňky v kooperaci s celým tělem, zejména mozkem, je schopna například podvědomně rozeznat a zapamatovat si přítele a nepřítele, a to nejenom na mikrovzdálenost, ale i na větší vzdálenost, v řádech centimetrů, metrů či dokonce kilometrů. Následující. Současná věda, znalosti biologické, vycházejí z exaktně potvrzených a definovaných skutečností fungování organismů. A to, že periferní buňky těla, speciálně senzitivní receptorové, vysílají signály, jsou na bázi chemické povahy okolním buňkám, a to zejména nervovým, ty pak tyto informace předávají do centra, centrální nervové soustavy, mozku. Ten tu informaci vyhodnotí a vyšle odpovídající signál periferii. Tento systém kooperace funguje jak u vyšších organismů, například savců, tak u nižších, například láčkovců, vždy v součinnosti s jednoduchou nervovou soustavou. Ostatní organismy, rostliny, houby, tuto funkci nemají, nevykazují tyto schopnosti. Podvědomé chování je chápáno ve smyslu činností mozku. Mozek reaguje na základě zkušeností, instinktů, reflexů podmíněných a nepodmíněných, geneticky zakódovaných. To je vše jakoby skryto v našem podvědomí a v centru mozku řízeno. Tato kooperace periferie s centrem je životně důležitá pro celý organismus. Pokud například zahynou periferní buňky nebo části organismu, například běžná poranění kůže, spálení pokožky, ožhavý předmět, centrum tuto informaci vyhodnotí a příště se snaží vyhnout této situaci. Vzniká podmíněný reflex. Vždy je nezbytná kooperace s centrem. Periferní buňky nebo části mohou uhynout, ale celek, organismus žije dál, protože je řízen z vyššího místa. Naopak, pokud by centrum uhynulo, například rozsáhlý mozkový infarkt, kooperace přestává fungovat. Dalo by se to přirovnat k jakémusi chaotickému stavu v těle, a to pak jako celek zaniká, umírá. I když mohou určitou dobu samostatně přežívat některé tkáně v těle, například kožní buňky, například neboštíkovi narostou vousy. Tyto reakce na vnější podněty, pokud je můžeme definovat jako přátelské a nepřátelské, mohou být uloženy, zakódovány a neseny jako genetická informace na další pokolení. To jsou takzvané nepodmíněné reflexy. Je jich celá řada. Například zpěvné ptactvo uletí, když spatří siluetu dravce. Lovecký pes znehybní, když na blízku ucítí divokou zvěř. Oko mrkne, když se před ním prudce objeví ruka. Tyto reflexy se učením a opakováním dále více upevňují do genetické informace. Pro prokázání výše uvedených názorů o schopnosti mikroorganismů rozeznat a zapamatovat si přítele a nepřítele jsem navrhl a pokouším se provést následující přírodovědný pokus. Pěstuji pod dohledem odborníka několik měsíců dvě kultury kvasinek odolných na vysoký obsah cukru. První kultura kvasinek je dlouhodobě živena roztokem vody a cukru z rýžového syrupu. Druhá kultura kvasinek roztokem vody a nerafinovaného surového řepného cukru.
Poté těmito kvasinkami infikují bulvu dospělé cukrové řepy. Těmto kvasinkám budu stále i po infikaci dodávat tuto dosavadní potravu a budu elektronovým mikroskopem sledovat, zda živé buňky této cukrové řepy rozeznají kvasinky krmené rýžovým syrupem jako přítele a například vznikne mezi nimi symbióza a jako nepřítele kvasinky krmené nerafinovaným řepným cukrem, tedy příbuzným pokusné cukrové řepy a například dojde mezi nimi k boji na život a na smrt. Blíže k tomuto pokusu se vyjadřují ve filozofii rovnováhy. Zároveň bych vás chtěl touto cestou požádat, vzhledem k tomu, že nejsem přírodovědec, ale právník, abyste se pokusili navrhnout a provést vlastní přírodovědné experimenty ohledně schopnosti mikroorganismů rozeznat a zapamatovat si přítele a nepřítele. Pokusům na živých tvorech lze ve stručnosti uvést, že připouštím pokusy na živých tvorech jen jestliže půjde o plnění povinnosti působit co možná nejméně smrti a bolesti. Bližší stanovisko k pokusům na zvířatech naleznete v mé filozofii rovnováhy. Chcete-li podpořit návrh zákona o porážkové dani alespoň podpisem pod peticí, zde je kontakt na petici a text zákona. Děkuji za pozornost a doufám, že moje práce a práce dalších lidí na filozofii rovnováhy a tomto filmu přispěje ke změně světa k lepšímu.